možná to ve sebe. Když to nemáte, hoši, tak to nenajdete, co vám píšu, ani v jednom, ani v druhém. Já jsem zvědavý, jestli to potom vycucáte. To mě bolí nohy, počkejte. Počkejte. Perle! Mamo, víš, jak mě bolí loketek? Loketek. Ukaž ten, hej, ukaž to, tak ukaž. To je zase technologie. Ne, to je dostatečný. Materiály. Budeš za panem ředitelem, jo? Jo. Já jsem smrad. Já už musím jít v krátku, ale...